No, taky po ježdění. A on to zapálil opravdu, jakože tam kapal, asi někam ukapnul volej na vejfuk. Takže to buflo, takže jsme to asili, naštěstí jsme měli asičáky, nevypadlo to nějak zle. No, ale je celkově po náladě, takže už toho moc nebudeme předvádět, no a pojedeme domů. Takže se mějte, čau.